Terry, budeš to uklízet? Hají? No, hezky jsi to rozbombardovala. Jen co je pravda. No, co? A řekneš mi ahoj? Ahoj. Ahoj. Papa, Teresko, papa. Terry, papa. Terčo. Ty jsi zaneprázdněná. Ano, tak se oblíká tričenko, no. Tak, ano. Tak. Ty to ještě sama pořádně neumíš, víš? No, to je další tričko, Teresky. No, tak, ano. Tam chceš vlézt do té komody, nebo co? Už by stačilo, ne? Blbosti. Teres.